Takže bože, já vás vítám u nového videa. A chtěla bych vás informovat o mém LPS kanále, které budete mít dole v popisku. Sice tam není LPS Laura třeba, ale to je takové už jako prostě jako no, chvilinku počkejte, hned tady budu, to bude vteřinka. Takže to je vlastně jako takové kopírování a já už nechci kopírovat. Například personálu neříkám, že je nejlepší, že není nejlepší. LPS Verču, LPS LPS Johanečku, LPS Lucku, LPS Vanilopku a tak. Takže ho máte dole v popisku. Když tak je to Laura 1316, ne 1310 a mám takový jako e-mail tam. Au, já jsem se teď bouchla. Já jsem se bouchla do toho kotníku. No prostě není to můj e-mail, jestli budete chtít můj e-mail, tak si napište do komentářů nebo na Facebook, na do Laura Bonsdorfová, taky ho dám do popisku. Takže se nemusíte bát, že byste přišli o livestreamy, já nevím, o livestream, jo a taky tam budou livestream pečobáky, příběh, ne jako jenom livestream vlog nebo livestream povídání nebo livestream tohle, tamto, ale livestream třeba pečobáků a nevím, jestli to bude záznam i, ale asi by měl být záznam. Takže tohle bylo celé videjko, co jsem vám chtěla říct a